Dámy a pánové, fanoušci League of Legends a kvalitního e-sportu, my se vám hlásíme zpátky z vysílání ze světového šampionátu, který se letos koná v USA. No a nedá se říct, že by to nebylo zajímavé. Už první týden jsme viděli několik zvratů, spoustu překvapení a ty nejlepší týmy celého světa se nám perou o tučný prize pool a hlavně tu nekončící slávu, kterou získají v případě, že odnesou pohár ze stage. Mé jméno je Petr Snapy Irák a se mnou tu je pro tento herní týden Michal Bronko Šembera. Já ti děkuji za pěkné přivítání a dnešek bude hodně zajímavý. Uvidíme vlastně zbytek těch zápasů v té první skupině, ve skupině A, kde zatím jsou vlastně tři týmy, mají skóre 2-1, Albus Nox 0, asi největší překvapení ruský celek, dále korejští Rox Tigers a američtí Counter-Logic Gaming a trošku smutně možná pro evropské fanoušky. Gamers 2 mají 0-3 a teď je vlastně uvidíme v tom prvním zápase proti Rox Tigers a Gamers 2 musí vyhrát všechny tři zápasy, pokud ještě chtějí pomýšlet na postup ze skupiny a navíc i pokud vyhrají tři zápasy, tak ještě tam bude ten tiebreaker, takže opravdu G2 teďka hrají o všechno a dnešek pro ně musí být 3-0, pokud se ještě chtějí podívat do toho playoff. No, spíš tento týden než dnešek. Nicméně, jak jsi správně řekl, my už jsme v draft fázi G2 versus Rox Tigers. Korejsko-evropský souboj nám začíná. G2 na modré straně, Rox Tigers na straně červené. No a hnedka můžeme vidět tu změnu v pick-up-an fázi od obou celků. Oproti prvnímu týmu teďka všichni měli čas jakoby si nastudovat tu aktuální metu, jaký hrdinové hrajou, jaké týmy. A vidíme G2, Bunny, je tam Aurelion Sol, Ezreal a Kennen. Na straně Rox je to Karma, Olaf a Syndra. Takže G2 okamžitě brali tu nedalí, která byla volná. No ale Rox taky docela silná kombinace Caitlyn a Alistar. A hodně týmů dokázal s Alistarem dělat neskutečnou neplechu. Mata, Afromu. Takže to je asi jeden z těch support picků, který se zase vrátil zpátky do mety. Po té takové dominanci range supportu, jako byla právě Karma, která je teďka v banu. A uvidíme, jak je to G2 odpovědí. Sivir byla volná, tak též Brom, takže hodně silné botlinky. Asi ani jeden z týmů by na botli neměl mít nějak problém s tím farmením. A nedá se, že by jeden celek měl dominovat tomu druhému. Je pravda, že je krásný sledovat, jak se nám vyvíjí meta i v průběhu celého šampionátu. Hodně vysoko se posunula právě Caitlyn a Alistar, což především Alistar je pick, který začali hlavně korejští supporti velice rádi hrát s roamingem a s aktivním kill potenciálem na midlane. A to je to, co nám bude předvádět i třeba Gorilla. Další z hrdinů, který se dostal velice, velice vysoko v tier listu, je právě slepý mnich neboli Lee Sin, kterého Rox Tigers taktéž volí pro Peanuta, což zatím se zdá být jako jeden z nejlepších junglerů na celém šampionátu. Stejně tak se nahoře stále ještě nad Lee Sinem drží Nidalee, kterou pro sebe získávají G2. Naopak hrdinové, jako je Sivir, hodně upadli nerfem, který dostali. Podobně i trošku Brom, dostává se nám nahoru, ale například Rumble, Cassiopeia, Syndra, která je v banu, nebo třeba Kennen se Zreelem. Nicméně, abychom v rychlosti prolítli tu draft fázi, taky vidíme a my můžeme teda zvažovat, čím G2 budou chtít zakončit jejich draft fázi, co se solo linek týče. Cassiopeia se zdá být jako skvělou variantou. No a Poppy, to je hodně ambiciózní. Velice nepříjemný matchup pro Poppy proti Rumblovi na to. Přesně říkáš, Rumble vlastně nejvíce pikovaný top laner ze všech na světovém šampionátu, navíc jít proti Smebovi a ještě pik Poppy. Pro Expecta možná tady mohl přijít Gnar. Ale vypadá to, že prostě G2 chtějí do té své týmové kompozice, zařadit tu Poppy. Ta samozřejmě může zamezit Alistarovi v kompu, může zamezit tomu, že Lee Sin vlastně nemůže dát kvéčko na některé z těch soupeřů, takže nemůžeme vidět nějaký ten insect Lee Sin play. Ale zároveň Expect bude mít docela těžkou laning fázi. Som Rumble bude tady silnější na V1. A uvidíme, co všechno tady dokáže udělat s tou Nidalee, protože Nidalee je hodně zaměřená tu early game, měla být ještě silnější než Lee Sin. A uvidíme, jestli Trikovi se tady bude dařit kontrolovat Peanuta nebo ne. Protože ani pro Trika to zatím nebylo úplně nejlepší ty první tři zápasy. Nedá se říct, že by hrál úplně špatně, ale prostě není to, co předváděl vlastně v celé, vlastně v Evropě, jak dominoval ostatním junglerům, tak toho není Trik, kterého jsme vydávali. No, Nidalee má jednoznačně bezpečnější a rychlejší čištění kempů, to znamená kontrola řeky, že většinou v její prospěch na linku, kterou se fokusuje, tam by Kraba měla získat. Nicméně v 1v1 Nidalee nevítězí v případě, že netrefí nějakou dobrou spear a to trefit proti hráči jako je Peanut, když ten projektil, jak letí, není úplně z nejrychlejších.
Navíc mobilní hrdina, jako je Lee Sin, který se může přes safeguard na Vardu tomu vyhnout a tak dále. Úplně si nemyslím, že by se tady mohl pouštět trik do 1v1 proti Peanutovi s Lee Sinem. Myslím si, že by to bylo docela sebevražený. Každopádně je tam obrovský countergang potenciál. Uvidíme, jak se bude G2 dařit na linkách. Správně si říkal, evropské týmy jsou na tom zatím úplně nejhůř ze všech regionů. Evropa bohužel nereprezentuje na světovém šampionátu tak, jak bychom si všichni přáli. A proto G2, kteří byli ta největší naděje z Evropy, seed 1 z evropské LCS, který cestoval na světový šampionát, musí předvést, co v nich je. Dámy a pánové, my se pomalu dostáváme na Summoner's Rift světového šampionátu 2016 v League of Legends, druhý hrací týden. No a G2 se potkávají s ROX Tigers. No a teďka může vidět zajímavý pokus o invade od G2, jako by se nechtěli pokusit odchytit Smeba. Že by měli natrénovaný nějaký level 1. Očekávají, že Smeb tady bude v tom křivu, takže přijde Kvéčko od Mityho a pokusí se nabihnout, alespoň vybejtit tohle vlastně flash od Smeba. Tohle už jsme jednou viděli a není to tak dávno. Mity už okamžitě otevírá, vidí pohyb svého soupeře, přichází s exhaustem, Winterspy trefený. Stone sice byl aktivován, ale až poté, co Smeb stihl flashnout. No a podle Riot Games tier listu, Smeb aktuálně nejlepší hráč na světě, se dostává z tohoto gangu. No ale důležité věci, vlastně G2 nešli invade do soupeřící jungle, takže nemají vizi, tečka, na to, kde přesně je Peanut, tečka, až nakonec koneč trik, alespoň tam dá Vardu na soupeřící red buff. No ale Gorilla mezi tím zavardil vlastně společně s Prejem soupeřící jungle, takže budou vědět, kde startuje trik se svojí Nidalí. Zároveň, i když Mity nemá exhaust, tak tomu zase tolik nemusí vědět na tady té lince, ale jsme použili jak svůj potion, tak svůj flash. Hlavně ten flash by mohl chybět a trik by se měl pokusit jakoby toho využít, že Rumble nemá svůj flash, protože expect ten svůj má připravený a jak, ganknout Rumbla, když máš popy v týmu, když hraješ Lee Sina, když víš, že nemá flash, nemůže ti flashnout kvéčo, tak to zase není tak těžké a tady trik by toho měl využít. To je hodně důležité teďka pro G2 využít to, že Smeb nemá flash v dispozici. Souhlasím, nicméně začátek Peanuta je taky v horní straně jungle. Začíná klírovat právě teď red buff. No a zatímco vy si můžete prohlédnout Keystone Masteries hráčů na daných pozicích, kde myslím, že se zhodneme na tom, že nás nic nějak moc nepřekvapí, tak trik volí čistku celé vrchní strany a následně nejspíš teda půjde i na tu spodní stranu. Nemyslím si, že bude zkoušet nějaký agresivní play už teďka na levelu 3, když teoreticky by zase jako na druhou stranu mohl. A dokonce to vypadá, že to opravdu volí. Já si myslím, že trik by mohl, ale teďka Smeb si nejpíš půjde zavardit. No, Varda Trinket je položená. Je položená. Takže no. Tady je Smeb bez jakékoliv obrany a 2.50 standardní timer ragging. A Trink přichází na top lane. Netrefená Speary, ale obrovský problém, protože tam nebude damage output. Smeb utíká, co mu nohy stačí. Dobrý flash od Expecta. A Smeb, korejský top laner Rockstiger, spadá k zemi. No ale co si teďka Smeb myslel? Viděl, že nemá flash. Viděl, kde startoval Nidalí. A prostě musel počítat s tím, že tady ten gank může přijít. Level 3, Nidalí gank na top lane. To je ono. To je to, že Nidalí clearuje o něco rychleji. Co mám Nidalí? Clearuje o něco rychleji, tak je ten gank, který vlastně nemusí trefit nic zkušovat, protože Xpec si počká, jakmile jsme nakráčit takhle okolo té zdi a vlastně ani to nebude vůbec těžký, prostě flashnul tak, aby ho stunul svým Ečkem do zdi. Jasně, dává Kvěčko. A je to, já se opravdu myslím, prostě kill zadarmo, který tady jsme odezdal. No a Peanut, ano, budeme oba skatlkreby, ale i tak to prostě pro cheatu vyjde lépe. Navíc trik nestratí svůj red buff. Prostě oba dva jungleři zvolili stejnou cestu, stejnou strategii v podstatě, která je taková ta standardní, zvláště když si nemůžeš dovolit hrát nějak super agresivně. A to je vyčistit tu jednu stranu jungle, kde začínáš, no a následně kontrolovat řeku. Což chtěl udělat Peanut, protože věděl, že Smeb nemá flash. Nicméně trik byl prostě rychlejší. A zatímco trik už měl domlácený třetí camp a mířil na gank na top lane, tak Peanut teprve domlacoval Raptory a pak šel zabít kraba, aby byl poblíž top linky, aby tam byla vize. To je prostě strašně pozdě. A ta rychlost toho clearu, který Nidalee má, teďka byla demonstrována. Prostě Lee Sin byl krok pozadu. No a jenom to ukazuje, pozor, a jestli Gorilla dostane do bezpečí, jenom to dokazuje to, že prostě ROX mají problémy na tady tom šampionátu. Oni vlastně papírově nemají vůbec těžkou skupinu. ROX byli jasnými favority se začátkem světového šampionátu. No ale ty jejich zápasy a ty jejich výkony úplně nepotvrzují to, že by byli tak dominantním týmem, jaký měli být na tom světovém šampionátu. Ano, mají skoro 2-1,
ale i ten zápas, který hráli proti G2, který vyhráli opravdu hodně, hodně těsně, se nebojím prohlásit. A mohlo to být klidně tak, že Rox by měli 1-2 stejně jako G2 a hrálo by se tady vlastně dneska v toto, pozor, trik hodně agresivně. Velice dobrý play, ze kterým přichází, nicméně tohle trik hodně přehnal. Peanut si tady získá relativně jednoduchý kill a co víc, Berks nebyl schopný zabít Kura, když použil oba dva summoner spely. Bezmany utíká pryč, no a Rox Tigers srovnávají na 1-1. A Perks už věřil tomu, že Kuro je mrtvý, ale ten použil své kvéčko a ten štít mu zachránil život. No a nakonec jeden za někoho ve prospěch Rox Tigers. A tady to trik s Perksem nezahráli úplně výborně. Tady trik pěkně naflashoval, on se klidně mohl stáhnout a vlastně vyzumnit Kura od těch minionů, od těch vlastně expů, od těch lázeků. A pojď se na Perks, on si myslí, že už ten kill má, ale kvéčko od Kura mu zachrání život, takže ten tik tady prostě nestačil. A i to Rox Tigers zahráli opravdu výborně, ale spíš to byla chyba od G2, že se nestáhli včas. No a hlavně až moc agresivní trik. Tady ten dive, dejme tomu, že i v průměrné solo queue hře ti midlaner zvládne vyflashovat ze skoku od nedalí. Takže s tímhletím nemůžeme říct, že by se nedalo počítat. A trik to prostě zkusil, nevyšlo to, nic se neděje. Pokus o další gank a znovu spálený flash na Smeboy. No a to je dobrá práce, kterou ten trik dělá, alespoň na této plane. A pozor, tady na postlane s Ven, s Mithym a Gorilla s Prime, tady docela agresivně tradují. Tím, co se týče lázy, to tak je to podobné. Pozor, Kuro dostává gank, ale trik se nakonec nepouští dál. Se respektoval to, že Lee Sin může přijít z druhé strany. Tak to je Špírat, už byl připravený. A navíc Kuro má svůj ultimát. Kapína bude spatřený, tam vyšla po tu trapu. A chce invadit soupeřící jungly. Já se mu vůbec nedivím. Level 6 na Lee Sinovi, ideální timer na to začít hrát agresivně. Navíc má ten red buff ještě k dispozici. Má red buff, k tomu má ten item, který nevím, jak se jmenuje. A odává damage. A to v podstatě stačí. Takže v tenhle ten moment úplně kohokoliv si Peanut vybere, tak jedním kombem je schopný ho sundat dolů. Lee Sin má hodně velký damage na levelu 6. Dobře, s Bromem by měl problém asi. S Bromem by měl problém, ale vlastně obě botlinky ještě nešly do báze. Je to takové to souboj nervů, kdo vydrží déle. Teďka trik se tady chce pokusit nějaký gank, ale hodně daleko, my se tady pustil až moc brzo. Taková miskomunikace od obou týmů, teďka hlavně u G2. Tady se prostě Mity pustil o dvě vteřinky dřív než měl a hned okamžitě Peanut to využívá. Ví, kde startoval vlastně trik, že to bylo na horní straně mapy, ví, že tady bude ten buff a ten také sebere. A ten Perksovi na minu bude chybět. A Perks, i když to moc dobře věděl a viděl, tak s ním nemůže dělat vůbec nic. Protože tam je bez summoner spellů na midu a bylo by to nebezpečný. Expect se tedy snaží alespoň zvrátit osud jejich modrého kempu, ale ani to nepomůže. Je to kick forcenutý ze strany Lee Sina. To na druhou stranu dává zase chvilku času Perksovi na midu, aby nemusel mít takový strach. Protože přece jenom Lee Sinovi se asi úplně nejlíp ganguje midlane kolem 6. 7. levelu. Zvláště pokud je tam midař, který nemá escape a pokud nemá flash, tak je to opravdu jenom o tom získat tu vizi, najít dobré místo a udělat nějaký flashy play, který Peanut má k dispozici. Tak též na botlane je možnost genku, ale Star má svůj flash, takže může prostě přijít Q flash. Na sever klidněji na Broma, ale na sever asi preferovaně, ta nemůže odskočit do bezpečí, i když má svůj flash, tak ve chvíli, kdyby Gorilla trefil to Qčko po flashi a hodil W ke svému týmu, tak je to prostě mrtvý zven. Navíc může tam klidně přijít i dive, ale Star má level 6, je tam ignite. Prostě společně s Lee Sinem je tam možnost toho diveu. Jedinou vlastně linku, kterou Peanut ví, že nemůže ganknout, tak je top lane. Tam je prostě ta Poppy, tam má své W, Expect navíc má flash, Smap ten svůj nemá, takže prostě Expect teďka ví, že by měl být v pohodě, že se nemusí bát ganku. No abych se nedivil ani, kdyby tady zkusil naflashovat Kura. To dost možná přijde právě teď, naráží Kura na zeď a přichází Perks, dobře trefená Spear a Perks by měl být schopný tady tenhle ten kill získat. Expect ale padá k zemi. Kuro ještě vyhodil celý svůj burst a to stačilo na to, aby evropský midlaner týmu G2 Esports padl k zemi. No a Expect tady umírá, takže je to jeden za jednoho. Trošku možná škoda, že Expect se nestáhnul včas do bezpečí se svojí Poppy. Protože mi tady přišlo, že po hetka po tom stunu, kojám se ještě jednou, a pěkně na flashe dá to kombo a teďka už se moc začít stahovat. Tady stojí v tom stunu, ten ho vlastně vrátí a ještě Kuro tady protočil vlastně v rychlosti. To svoje kudal na Expect tady začal točit kladivem nad hlavou a to už nikámo nepomůže. To už je pozdě. Zatímco
poklidná botlane dál probíhá. Jak říkáš, kill potenciál tam určitě je, ale přece jenom G2 už jenom tím, jak neustále pushujou linku, tak docela brání tomu Alistarovi něco tady vymyslet. Mythy jediný se snaží hrát agresivně. Tohle Zvenovi docela vyhovuje zatím ze svou Sivir. Pořád ale na botu čeká trik. Slyšeli jsme Kyogre formu. Ještě nebyl spatřen. Zven vybral trap. O trikovi teď nikdo neví. Tohle by mohla být velká šance. Mythy má šestku. Prey stojí přímo za ním. Otevíráme Braum účkem a pouštíme se do gorily. Gorila dostává stun a utíká po dvě. Štrik ale skáče přímo do pasti až Mythy oští. Mu pomůže, aby nedostal veškerý damage od Preye. G2 s dalším gengem, ale znovu nemoc úspěšný. No ale získaná ultimátka a flash od Alistara to není tak špatné, teďka je tady pressure na Tavru. Takže okamžitě víme, Kuro se stahuje z midlane, teďka G2 se akorát nesmí zapomenout moc dlouho. Je jasné, že Gorilla bude muset jít zpátky do báze. Takže nakonec oni z toho G2 vyšli poměrně dobře, získali nějaký ten damage na Tavře, získali flash vlastně od soupeřícího supporta a mezi tím jakoby Peanut se neudělal žádný gang na top lane nebo nikde jinde na mapě. Že vlastně Perk získal takovou iniciativu, i když trošku ztrácí na farmu. Se na to podíváme, ztrácí nějakých 9 CS proti Peanutovi, což vzhledem k tomu, že Trick hraje nejdalý, tak ta většinou na farmu vede. To trošku neobvyklé, ale Trick se snaží vytvářet na té mapě nějaké play prostě pro svůj tým. A oni asi G2 to hodně potřebují prostě, ty early game ganky. Protože zatím se jim vůbec nedařilo potřebují trošku pozměnit ten svůj herní styl, oproti tomu, co jsme viděli minulý týden. A taktéž musíme říct, že Perks prostě jemu se asi nedrhl ze všech nejvíc v těch prvních třech zápasech, tak dneska se drží výborně. Se svojí Cassiopeou vede o nějakých 10-12 CS, pozor, ale na top lane bude party. Jo jo, je tam Peanut, je tam Gorilla, Smap zapíná Equalizer, defensivní účko od Xpecta, Smap si odletí do dálky. Znovu helikoptéra fungovala na disengage. A tentokrát dokonce Xpect přežívá, ne jako na midu. No, teď se hej, dostává. Vlastně Xpect tady zachránil své spoluhráče, jsme tam dal pěknou ultimátku, ale jeho tým ještě nebyl dostatečně blízko na to, aby se dostal do bezpečí. A můžeme vidět, že Rox Tigers zatím ta hra je hodně vyrovnaná. Vlastně ani jeden z celků nemá větší výhodu, ani na jedné z linek. Uvidíme, jak to bude v tom midgameu. Že Rox, pokud by šli do teamfightu okolo Drake, tak mají Rambla, což je neskutečný damage, když on dá dobrý equalizer v nějakém chokepointu. A tak to je ta Cassiopea, nemá vůbec špatný damage output. Perk seďka. Taková trošku ambiciozní ultimátka ještě než lehnul to Peanutovo kvéčko. Velice, velice opatrně hraje trik, ale nedivil bych se, kdyby to tady Peanut klidně zkusil. Přece jenom mohl vyměnit flash za flash v nejhorším případě. No, Peanut vlastně ve chvíli, kdy Perk dokonce poslal... má Vardu, takže to mohl zkusit přes Vardu, kdyby Perk flashnul, tak buď flashnul taky, anebo forcenul flash. Ale tak přece jenom neviděl, kde jsou ostatní na mapě, mohl to být bait. A také trik se pohyboval jako midlane, přece jenom ta mobilita od obou junglerů je obrovská. Co se týče vlastně všech junglerů, kteří se momentálně v metě hrají, tak je to právě nedalý s Lee Sinem, kteří prostě můžou být hodně rychle kdekoliv na mapě. Samozřejmě případně i Rek'Sai se svojí ultimátkou může hodně rychle putovat po mapě. A pozor, trik začíná trik, ale to je spatřený. No ovšem vidíme, že Peanut absolutně nereaguje a jde na top lane. A tady to bude drag zdarmo. Pro G2. To je dobrá práce od trika, já si myslím, že Gorilla už tady dorazí pozdě sprem. Se to trik v pohodě pohlídá. No, dva životy měl drak nějakou dobu, ale máš pravdu. G2 eSports získávají prvního draka této hry. Bohužel pro evropský celek je to pouze Cloud Drake, takže žádná obrovská výhoda, ze které se radovat evropští hráči mohou, nebo spíš nemohou. No a další Drake bude Ocean. Peanut pořád čeká na tom stejném místě v džungli. Tady Perk se položí Pinkfardu, tak to je Smap. Zaromovan na midlane, ale prostě Perk zví, že se tady nachází ty protihráči, takže se dá hodně velký pozor. Tak též už se tam stáhnou mity z botlane a kdyby šlo do toho genku, tak by tam překvapil se svým Braumem. Poskytnul by štít, exhaust, prostě ultimátku a ten dive by téměř jistě nebyl úspěšný. Už se také uvědomili hráči Rox Tigers a stáli se zpátky do bezpečí. No alespoň víme, že G2 zvládnou takovou tu kontrolu early game, neprohrávají. No ale přece late gameu jsou proti Rox Tigers nejlepšímu korejskému celku. Alespoň přece po jakoby korejském šampionátu, když vyhráli Rox. Když teďka na šampionát zatím ty jejich výkony jsou ideální, tak si myslím, že to se týče rotací. To je midgame a to je makrogame, tak prostě Rox budou mít navrch. Je tak... pravda, že jestli něco šlechtí Tigry, tak je to právě midgame a jejich makroplay, které přichází. G2 eSports by v tomhletom hledisku ale neměli být zas tak špatní, když to řeknu. To znamená, že
i od evropských hráčů se očekává, že budou schopni nacházet odpovědi na to, jak se Rocks Tigers pohybují. A ono, jestli nás šampionát něco naučil, takže kolikrát i u těch nejlepších týmů světa, častokrát v těch pozdějších fázích hry, už jde strategie trošku bokem a je to prostě teamfight za teamfightem s tím, že kdo vyhraje ten poslední, ten největší, tak vyhrává následně hru. Takže asi bych se úplně nepouštěl do mid-game, late-game z Rocks Tigers, už jenom kvůli tomu, jaké mají picky. Viktor na midu, Rumble na topu, Caitlyn na botu s Alistarem, to je prostě všechno strašně nepříjemný. Outscale určitě dostane Lee Sin od Nidalee, ale tím to asi tak končí. Zven se okamžitě stavuje zpátky, Mythly tankuje většinu damage, ale Rocks Tigers se rozhodli, že sem nepůjdou. Perk se poblíž a Peanut se snaží obejít celého soupeře, na ně flashuje trech a to by mohlo vít. Peanut ale utíká s Mirmem pryč, trikuje Javelin Toss a G2 Esports se musí stáhnout, protože tady je Smap, ten má Equalizer a začíná pushovat se svými spoluhráči. No, Smap dokončil ten teleport, to mě trošku překvapilo, takže tady je jasný kód, Rox chtějí získat tu botlane tanetu. No, ale trik by se tady měl přijít, co jí nedalí prostě vyhealovat své spoluhráče, ten Vivkir by mohl stačit, ale pozor, Gorilla, no, agresivní kombo. A tohle špatný, Zwen padá k zemi, to stejné Mythy, tady je Ace in the Hole, ale trik utíká do bezpečí. First break bonus je to, co teďka zajímá korejské hráče. Expect sice pushuje to plane, jak jenom to jde, ale teleport byl zrušený. Smap, Prey i Gorilla pushují dál, zatímco Peanut se stahuje, ale tohle to by stejně měli získat, tady není kdo by to bránil. No a Gorilla výborně neváhal prostě udělat ten agresivní play, tak též Koron na midlane získává první turetu. Takže ten tlak, který jakoby vyvíjel na Perkse postupem času, se mu vyplatil hnedka dvě turety ve prospěch korejského týmu. A i když to Expect bude stíhat, aby získal tu na topu, tak ta goldová výhoda, to bylo nějaké 2000 minimálně, tak ve prospěch Rocks. Hráči si půjdou nakoupit. No a tady to Rocks zvládli výtečně. Ještě jednou prostě Gorilla ví, že má flash, tady se Smobem výborná komunikace, krásně trefí dva hráče. Přímo do toho equalizeru, takže ani nestíhají včas odflashovat. A ještě Prey tady položí tu trepu, aby tam dostal Mityho do toho dalšího rootu a to jsou to vlastně snadné dva killy a ještě dvě turety k tomu, nebo dejme tomu jedna tureta ve prospěch Rocks. Takže jednoznačně výborný trade z jejich strany a získávají. I když jenom 1500 goldů, tak získávají ten gold lead. No a to se G2 rozhodně nemělo stát, že prostě začnou ztrácet na goldy. Je to tak. Je hlavně extrémně obtížné ze sever zkus jako zareagovat tím spell shieldem. Všenom kvůli tomu, že Alistar svým dvojitým Včkem vyruší ten spell shield a následně přijde knockup. To znamená, že pro Zvena je to strašně náročný vyhnout se tomu kombu a téměř nemožný, troufu tvrdit. Podpořme to taky tím, že Gorilla ještě zrychlil celou událost a akcelerovali flashem. Takže další moment překvapení pro Zvena. No a jak jsi říkal, tam by pomohl jedině flash. Ale na druhou stranu je pravda, že pokud by se Zvenovi podařilo vyflashovat a přišla by tam správná rychlá reakce od Trika, šlo s tím něco dělat. Mythy znovu odchycen, Peanut je na killing spree. Pátý kill pro Rocks Tigers, 19. minuta a přichází kolaps na botlane. No a výborná práce s Vizí. A co teďka Expect dělá na top lane? No vlastně on tam nemá co pushovat, takže Rocks teďka vemou tu druhou turetu na botu. V pohodě se teďka jsme prikol, nechytí si tu vlnu na top lane, to si klidně teoreticky může i freeznout. Když za 50 vteřin tam bude drak, takže on to možná pomalu začne odpušovat na druhou stranu a tady to Ocean Drake už budou chtít získat Rocks pro sebe, protože tu spodní část mapy ovládají úplně excelentně. Pojďte se, kolik tam mají ward. Tam jsou tři pink wardy jakoby v ru, na takové té linii. Ještě jedna pink ward u stupicího debuffu. Se další čtyři wardy jsou stupicí jungly. Takže prostě ta botlane Vision Control jednoznačně ve prospěch Rocks Tigers. Teďka tady vlastně mi ty vůbec netušil, že jsou stupicí hráče v jeho jungli a to byly vlastně už za tou T2 turetou v tom křoví. Přece jenom celá spodní strana mapy je kompletně otevřená. Midová věž je na zemi, botová věž je na zemi, tam není vůbec nic, co by Rocks Tigers zbránilo v tom tohle dělat a já nevím, tohle je tak strašně typický pro Rocks Tigers, ale tak strašně moc, že oni získají věže a začnou tlačit soupeře pryč z jeho vlastní jungle. Získávají tam vizi a hlavně se mu snaží brát kempy. Protože v ten moment Rocks Tigers ovládají mapu, v ten moment G2 Esports nemají co farmit a nemůžou face checkovat keře. No ale jsem se teďka zapomněl na top lane déle než měl, takže G2 získají alespoň toho Ocean Drakea. Je to Ocean Drake. Je to Ocean Drake, ale získávají alespoň něco pro sebe. Bohužel teď to vypadá, že to bude za tu top lane tanetu. Smůla pro G2, další drak je Mountain.
kdyby byl tohle Mountain Drake, daleko víc to pomůže, stejně jako Inferno Drake. Bohužel Cloud Drake a Ocean Drake je asi ta nejhorší kombinace, kterou G2 Esports mohli dostat. To je flash na Perksovi, znovu použité účko úplně do prázdna. Ghost byl popnut taktéž před malou chvílí, takže Summoner spelli dolů z Cassiopeii. No a začíná to vypadat velice bledě pro G2 Esports. No a hlavně Gorilla teďka s těmi mobility botkami tam nachází ty soupeře, jak teďka našel Perkse, prostě vybětil z něj flash, pohodě hnedka se stáhnul, získal jsem prostě nějakou flash, nemá cenu, abych za ním nějak běžel dál, když jsem prostě netrefil to v kombo, když bylo vyflashovaný. Xerox moc dobře vidí, co mají dělat, aby začal ovládat tady ten zápas, to se jim také daří. Jo. Tež, samozřejmě je to těžké za nedalý trefovat ty spíry, Xerox si na to dávají pozor. Že Trek teďka nemá tu sílu, kterou by potřeba, když prostě ty spíry nebelendovat. A i díky tomu, jakou mají Rox výbornou vězi, tak prostě vidí tu nedají, když je někde z boku, když je ve svojí jungle, takže se tím spírem v pohodě vyhnou, protože prostě schválně sleduj, kolik spír dostane Zven. Protože Zven je autor hlášky, že tě nemůže trefit nedalý spír, pokud hraješ s myší a ne na touchpadu. A to jo, ale Zven hraje s trikem, takže ho jo, jo, to je pravda, aha. Tak se mentál. Dobrý. Ale je to vtipný, protože Zven je zrovna takovej ten kritik těch nedalých hráčů. Je to vůbec nedošlo, jenom jsem si na to teď vzpomněl. Ale Zven zrovna docela kritizuje tady tenhle ten pick a G2 přesto na to kladou velkou prioritu, ale... Ono, Zven spíš jakoby kritizoval ty hráče, kteří se vůbec jako nechají trfit tím spírem. Ale záleží na situaci, když prostě to nedalý vidíš, tam ses neměl nechat trefit spíru, když máš minimálně ty tier 1 boty. Já bych si schopný to dožnout. A prostě jako když třeba zavardí křoví jako support a Nidalee tam čeká, hodí ti spír do obliče, když tam pokládáš to vardu, tak se to jako těžko dožuješ, jo. Jako jedině, že bys měl úplně nějaký fakerovský reakce, hnedka se to jako flashnulo. Když jsme u fakerových reakcí, tak znovu. Perks. Pojďme, kalkulato. Tohle to si spočítáme pěkně. Kolik už tam bylo myslutých úček, takže já si udělám pěkně raz, dva, tři čárky od Cassiopeia ult. Pozor, Gorilla agresivně tady naflashoval, nestihnul. Mity se odrikoval zpátky do báze, jsem měl dobře tady. To Gorilla úplně nevypočítal. A ten flash by mu mohl chybět, přece jenom Alistar s flashem, to je hrozba sama o sobě. Jsem tady pěkně použil ten skill shield, aby zablokoval pí na toho kvéčko, no ale Rox s tím mají tu výhodu. Rumble level 14. Pojďte se na ty itemy. Liandry dokončená, pojď stav, takže ta Magic penetrace úplně obrovská, on teďka může položit účko pouze na zone. No a Gorilla se stahuje zpátky. Jak ale si říkal, má za plejoučko a tady přichází projekt, který byl vozen Xpectem do vzduchu, zatímco Perks zabíjí Gorillu. Xpect padá k zemi, Peanuty na Rampage a G2 Esports se stahují zpátky na midlane. Trade jeden za jednoho není úplně nejlepší v případě, že umřel jenom support z Rockstar. No, ale na to plně připravená vlna, Rox okamžitě rotují, využijí situace. Je to jeden za jednoho, ale je to support za to plejnera. Rox tady mají vlnu prostě připravenou G2. Absolutně nečekali, ty mají vlnu na botlane, tam pospíchá trik, ale někdo musí bránit tu bázi. A pospíchá teďka Zven s Perksem, ty by to měli zvládnout. No ale Rox, by rádi získali tu taretu. No a oni ji taky získají, protože to vypadá, že dva hráči z G2 Esports tohle prostě neubrání. A zatímco trik pushuje botlane, získává tady alespoň trade věže za věž. No tak otevřený inhibitor vzniká na topu a štěstí pro hráči G2 Esports, že Rox Tigers určitě nebudou chtít hrát nějakou split push strategii. No ale Perks vlastně v tom teamfightu, to už pamatuju, neměl ještě tu ultimátku, tam ono byla před chvílí. A to také trošku chybělo jako to DPS nebo jako to CC do toho teamfightu, kdyby tam ta ultimátka byla, tak už jenom na ten slow trefený. I kdyby z toho nebyl stun, by to bylo dobré, Rox se teďka snaží. Získá vize okolo Barona Shora, já si myslím, že by se měli jít nakoupit. Já myslím, že by se měli jít nakoupit a neriskovat tady. A Trix to zkouší znovu Gorilla, ale hraje si s ním, jak jenom to jde, je přímo ve stunu a tohle Trix hodně přehnal. Utíká s flashem pryč, ale Xpect byl znovu kopnut k týmu Rox Tigers. Utíká přes Scrubba naprosto precizní prací, Xpect uteče do bezpečí. Zatímco bude mít další spear lítá na hráče Rox Tigers. To stejné skillshoty od Sevier. Smap ale používá svůj equalizer a Peanut se nalepí na Zwena. Hledá Sonic, ale ten už najde, zatímco Kuro spěchá za ním. Rox Tigers tady teamfight určitě neotevře. No a nakonec jsme získává ještě ten flash ze Zvena a ten bude hodně cený. Protože Gorilla flash bude za minutku naštěný a ten Zvenův ten bude ještě hodně dlouho na cooldownu. Takže co teďka Rox potřebují udělat,
Za minutu je tam Mountain Drake, toho určitě chtějí, takže prostě udělat si vizi, aby se bral toho draka a pak už začít tancovat okolo Barona Ashora. Protože oni zade téměř všechny outer turety, on mohl to mě už až na to na midlane vlastně mají všechny outer turety zanet. Na to plně je otevřený inhibitor. Zase nechtí úplně riskovat, aby šli pro ten inhib. Ale teďka by rádi získali toho Drakea, toho Barona Ashora. A prostě ve chvíli, kdy si vemou Mountain Drakea, to jejich DPS do Barona Ashora není vůbec špatné. A prostě budou hrozit tím Ashorem a G2 budou muset do nějakého facechecku prostě do nějaké nebezpečné situace a tam je rozmášnou s tím Rumblem prostě. Jakmile půjdou tím choukem k tomu Baronu Ashorovi, tak jsme dá svoje účko a absolutně zdemoluje soupeřící tým. Xerox teďka mají jasnou win condition prostě. Přesně tak, win condition je bojovat v úzkých prostorách, teamfight za teamfightem, jak jenom to jde. Equalizer, Victor Laser, Victor Prison, Victor Účko. A do toho ještě Alistar Combo vlastně prostě podržel ty hráče. Úzký prostory jsou něco, čemu se G2 eSports teď za každou cenu musí vyhýbat. Cassiopeia potřebuje prostor pro manipulaci. To stejné Nidalee, ideálně nějaký flank, najít spear na backline týmu Rockstigers, následně ideálně skok. Expect, to stejné. Potřebuje sice nějakou zeď, do které by to mohl narvat s někým, ale tohle to vyjde jenom z flanku, z homeguard s teleportem. Nevěřím tomu, že se mu bez flashe podaří najít engage na praje nebo na kuda. Nakonec to vypadá, jako kdyby Rock chtěli siegeovat tu midlane. To mě trošku překvapuje, já jsem si myslel, že půjdou pro to Mountain Drake, ale Půjdou. Oni jenom tam připravili sidelinky, ale pořád si uvědomují, že se jim pushuje top lane. Rockstiger si budou muset vybrat. Buď teďka půjdou pro toho draka, nebo půjdou fightit, ale nemůžou zdržovat dál. Já myslím, že by se měli jít pro toho Drakea, kdyby to ta top lane tureta se tam spálila nějaká farma, dostal to damage, tak prostě toho Mountain Drakea to jim otvírá toho Barona Ashora. Co jednoduše. No a G2 teďka by rádi radši Barona Ashora, ale to nemůžou v životě stihnout. Nemůžou, to je bait, ale to moc dobře Rockstiger ví. Rockstiger nejsou žádný ořezávátka, moc dobře ví, že tohle je bait, že jejich soupeř není tak hloupý, aby si myslel, že to stihne. Paradoxně, kdyby to G2 začali, tak Rockstigers by byli tak moc přesvědčeni, že to G2 nemůžou stihnout. Myslím, že by tam podle mě šli až později. Tam Rocks měli vardu v tom na šarpitu, že tam jedna varda je. Já si vidím dobře na té minimapě, já myslím, že tam jedna varda byla hozená do pitu. Cenou i ve chvíli, kde je Baron spawnutý, okolo té 25. minuty, tak je potřeba tam prostě nějakou vardu mít. Protože ten sneak na Barona se může stát, může tam prostě klidně připínat, naportit jsme a společně s Prejem jakoby s dalším DPS vemou toho Barona Ashora docela rychle. Tak to ještě na druhé straně prostě trik společně třeba s Perksem a s Venem by to Ashora taky zali hodně rychle. Se Cassiopeia a DPS je také hodně velké. Je do toho Barona Ashora. Že oba týmy musí se dá pozornout tady ten objektiv, no a teď to budou hlavně podle mě Rocks, kteří prostě budou tlačit. Navíc map je teďka podle mě mnohem silnější i na split pushy, pokud by potkal Expecta. Stejně Poppy nemá nějak extra dobrý wave clear. A taktéž proti tomu buildu, který má smap, prostě nebude mít větší damage, nevyhraje tu jedna V1. Plus ještě připočteme to, že smap je prostě nejlepší top laner tady na šampionátu. Tak jestli jednoznačně ve prospěch Rocks. A jediné, na co si musí dát pozor, je, aby nezačali nějaký špatný teamfight. Aby si připravili tu vizi, než půjdou pro toho Barona Ashora a neudělali nějaké zbrklé rozhodnutí, což myslím, že od nich nebude. Ano, na druhou stranu, smap ani nepotřebuje split pushovat. Vzhledem k tomu, jakou kompozici Rockstigers hrají, tak prostě v moment, kdy smap je na sidelince, což je teď, a tam připravuje v podstatě tu linku tak, aby se pushovala směrem k bázi G2 eSports, tak zaprvé máš pravdu, že nutí G2 eSports do nějaké aktivity, což je vyvolání teamfightu a to je to, co Rockstigers chtějí. Takže ono to není ani tak, že by se čekalo, že smap něco pushne, ale čeká se, že G2 teď začnou něco dělat. Nicméně prozrazení hráči týmu Rockstiger s Laserem, který od Viktora netrefil žádný z targetů, pínat, ale kope Perkse, ten flashuje spodvěž, znovu misuje svoje účko a umírá k zemi. Já si s dovolením udělám čárku číslo 4. No a Perkse teďka byl nachytaný od pínata. Nevím, jak ho tam pínat, úplně jak je chytil, že ho Perks absolutně nečekal, pozor, tady přichází Gorilla. A je tam Equalizer, Smap jde klidněji do dive, snaží se ugrilovat Mythio, ale nakonec Rockstigers se stavují zpátky. Berou tier 2 věž na midu a teď se rozhodují, Barona Ashor nebo pushovat dál. Call zní jasně, Barona Ashor powerplay je to, co Rockstigers teď potřebují. No a Drake má polovinu životů, všem Smap použil svoji ultimátku, vlastně všichni hráči Rocks použili své ultimátky až na Gorillu. No, ultimátko tady není tak úplně důležitá do teamfightu. Poskytne pouze
Možná to tam kvapne, přichází Expect, má ultimátku připravenou, to by mohl být steal. Jo, Expect se snažil nějaký vyzoměný play, ale Peanut se o to nakonec postaral, ještě utíká přes zeď pryč a zatímco Expect zabíjí gorilu, tam je Prey, který zůstává sám. Ten nemá nárok přežít, Zwen získá další kill, ale powerplay stejně mají korejští hráči. Alespoň něco, ale G2 získali a tohle je naděje. Kuro se snaží ještě o nějaký outplay, trikuje Spear, ale to kupuje čas. G2 eSports, ale nemůžou jít do divu proti Smebovi. A Smeb ještě nemá ultimátku, oni tady jsou ve čtyřech hráčích. Pozor, přichází Pína, to bylo hodně agresivní. Si může dovolit, úplně v klidu 4-0-1 Lee Sin si takovéhle playe může dopřát. Navíc jeden slow za druhým, Rala je Crystal Scepter, který má Kuro, pomáhá Smebovi, aby se pověsil na nějaký target. Tady už je Perks, ten má připravené účko, ale nejsem si úplně jistý, jestli to k něčem bude, upřímně. No a Smeb s Peanutem se snaží ovládat soupeřící jungle. G2 eSports získávají sice nějaké ty kempy, nějakou tu vizi. A podívejte se tady na tu gorilovou práci, jak tady zóní trika, aby nesmajtnul to barona Shora. Peanut to s milimetrem přežívá, dostane se do bezpečí, no prej ten byl trošku pak ještě obytovaný. Společně se svým spoluhráčem z botlane, ale tady to Rox zvládne docela dobře. Otázkou, jestli se jim povede získat ten inhibitor s tím baronem na Shorem. Což by oni určitě potřebovali. Víte, Peanut si trošku poradlaxuje, potom se si to smajtnul, odrykoval se do bezpečí. No, bylo to no, takový. 4-0-1 na Lee Sinovi, docela dobrá hra tady od Peanuta. Ne, jak už jsme zvyklí, tak ten agresivní build, když se daří Lee Sinovi, Hexdrinker, doma v Malmortius, zvláště proti AP, jako je Cassiopeia, a proti Nidalee v jungli, naprosto perfektní build. Lee Sin má teďka spoustu damage, jak jsme mohli vidět, spoustu toho vydrží, to znamená, stává se hrozbou pro backline, stává se hrozbou na flank, přitom může v klidu vytvářet prostor pro svoje carry. Ano, Nidalee přeskaluje Lee Sina, ale ne Lee Sina, který pobere 4-5 killů po mapě. A bude to sakra trvat, než Trick začne dělat to stejný. No a hlavně Rox si připraví tady ten push na midlane. Ty Caitlyn trapy tady prostě vyzouní jakéhokoliv z hráčů, který by to chtěli defovat, takže a i ta Toretta padla bez jakékoliv odpovědi. No a G2 prostě nemůžou nechat soupeře brát ty inhibitory. A otázka je, jestli vůbec můžou do toho teamfightu. Oni prostě můžou ztratit dva inhibitory za nic. A prostě dva inhibitory to už je moc, oni prostě musí. Musí ubránit alespoň jeden, takže musí teďka jít do teamfightu. A Rox to moc dobře vidí. Jsme má level 17, takže rank 3 ultimátka je tam pro ně připravená. Pozor! On the hunt a znovu je to Perks, který byl popnut, nicméně znovu netrefuje účko. Smeb se snaží zabít Mithio velice úspěšně, Expect se musí stáhnout. To stejný trik za Perksem. Jen tak, že tohle to pro G2 nedopadlo ještě hůř, nicméně Rox Tigers už se nebudou patlat se svým soupeřem. Snaží se uzavřít hru a utahují smyčku kolem krku G2 eSports. Ti brání dvě věže, které kryjou Nexus. Nic víc jim konec konců nezbývá. Powerplay ještě na Rox Tigers nějakou chvíli bude. Mega Minioni jsou ale klírovaní. Jsou klírovaní velice rychle přes Sivir. A nakonec to Rox Tigers zdávají. G2 eSports získávají nějaký ten čas. No, G2 eSports získávají nějaký čas, ale prostě Rox se teďka jdou zpátky do báze, se asi ještě vemou toho draka. Odchytí si tu botlane vlnu, která se valí směrem k ním a půjdou si pro ten třetí inhibitor. Baron na Shore jim sice končí, ale to je ta pressure, kterou mají ty sidelinky. Ta bude obrovská, navíc Smeb má ještě teleport, takže on může jakoby začít pushovat top lane, zbytek jeho týmu půjde na botlane. A jakmile ty superminoni budou jakoby dorážet na ten Nexus, na ty Nexusové turety, tak si prostě Rox půjdou pro ten poslední inhibitor a i pro celý zápas. A zatím to vypadá, že po té takové klidnější early game, kde to bylo vyrovnané, prostě tam tady Rox předvádí tu svoji sílu v těch teamfightech a ten rozhodný shotcalling a výborně zahranou týmovou kompozici. Prostě to kombo Alistar do Rumble účka jsme viděli asi 3x, 4x po sobě. Je vidět, protože ta komunikace tam je. Gorilla řekne, jsme byli seš připravený, jo jsem, dávám kombo a okamžitě, jakmile už jenom Alistar letí se SimW, tak přichází ta Rumble ultimátka. Tak, aby jakoby těch tiků tam bylo o něco více. No a prostě Smebu damage output je obrovský. Prostě ty první dva itemy, Voidstaffa a Liandris, udělají hrozně damage. Jo. Tak to je štěží tam. Na to nemám co říct, Rox Tigers hrají naprosto perfektně do jejich win conditions. Nedělají už mnoho chyb. Ta agresivní early game teda ne úplně vyšla, ale je to hodně kvůli tomu, že Smeb na to potrpěl prostě. Od začátku jít na linku bez spotky a bez flashe je hrozně náročný, přesto to Smeb uhrál. Takže ano, sice tam jednou, dvakrát umřel, nejsem si jistý teďka. Jednou. Tu jednu smrt, kterou má, konec konců. Ale ve výsledku to uhrál. Takže účel splnil.
Pozor, přichází popy dozad. A tohle je ten flank, o kterém jsme mluvili. Kuro musí flashovat, Mythis ale stahuje zpátky. Zatímco Gorilla všechno tankuje, tak Pín dělá prostor. Kope zvena přímo mezi čtyři hráče. Pín navíc ještě žije a zatímco Prey to začíná čistit. Tam je Sonic, chybí ale Energy. Vyblokovaný skok od Xpecta, Perk se stahuje zpátky. Čekáme, jestli přijde nějaký ten play od Perkse, ale ten svoje účko použil. A já se přiznám, že nevím, jestli ho trefil. Já vím, že trefil jsme ba určitě, ten byl stunovaný. No takže trefil, alespoň jednoho. To bohatě stačí. Zničená věž, botový inhibitor by měl být další target. Nic už teď Rockstigers nebrání, aby ukončili hru. 25 vteřinové timery na obou dvou mrtvých hráčích. Přichází teleport od Zmeba. První věž už pomalu padá, inhibitor je nahitován. A my máme točící kolečko. A okamžitý. Flash přímo. Do části, kde už Rockstigers ničí Nexus evropského celku G2 Esports. No a my už víme, že G2 Esports rozhodně nejsou tím úspěšným týmem na světovém šampionátu. Posouvají se na skóre 0-4 a Rockstigers se můžou radovat z další výhry. No a už je vlastně jisté, že G2 Esports se nepodívají do playoff, takže ne, že by šampionát pro ně úplně končil, ještě musí dohrát ty své poslední dva zápasy, no ale asi těžká rána pro ně, prostě 0-4. To zabrzí všechny evropské fanoušky, ale co na to říct, prostě G2 nám nepřevedli nic extra. A prostě ostatní týmy hráli mnohem lépe a je prohra proti Albus Nox Luna. To se prostě takovému celku jako G2 Esports nemůže stát. A i ten vlastně jejich první duel proti Rockstigers měli jednoznačně vyhrát. Nezvládli to, nechali si stěnou Barona Ashora. No a dneska nám Rocks ukázali takový hodně opatrný, bych řekl, herní styl, prostě pomalu early game. A pak prostě v té midgame přišel lepší shotcalling, lepší rotace. To je konec konců jejich styl. Midgame je to, na co jsou Rockstigers experti a do toho hrají. No a jak jsme mohli vidět, funguje jim to naprosto výborně. Já bych trošku bych se zastavil nad výkonama Perkse, který opravdu nejsou moc dobrý. Tady mám ten papír, abyste viděli, že jsem nekecal. Mám tady 5 čárek. Prostě pokud tvrdíš, že v posledním teamfightu trefil aspoň jednu osobu, tak v předchozích 5 účkách, pokud já jsem viděl správně, tak netrefil nikoho se svou Cassiopeia ult. A to je prostě problém. Jako Perks hrál linku velice v pohodě, dokonce Trick tam odevzdal kill Kurovi a Peanutovi. To znamená, že to ani nebyla Perksova chyba, uhrával Kura v pohodě. Dokonce sebral nějaký killy, byl jediný, kdo tam měl nějaký killy ze začátku, kdo reálně dával damage. Ale když přijde na ten rozhodující moment a ten tým nejvíc potřebuje playmakera, který prostě naflashuje s tou Cassiopeou a vystunuje 10 lidí minimálně, 11. 11 a psa k tomu. Tak to tam prostě není. A místo toho trefený Sonic na Perkse, který ježišmarja Lee Sin, mačká to Erko. Doufám, že neumřu. A prostě tohle to se takovému celku nemůže stávat. A rozhodně se to nemůže stávat Perksovi. No a bylo vidět, že Perks není ve své kůži a viděli jsme to už na MSI, prostě ty jeho výkony oproti evropské LCS jsou rapidně horší. A hodně se spekuluje nad tím, jestli je to tím, že úroveň evropských midařů potom, co vlastně odešel Bjergsen, Jensen, XPK ukončil svou kariéru, Forgen odešel do Ameriky, tak jestli prostě ta úroveň evropských midařů o tolik klesla oproti té předchozí sezóně. A nebo prostě si Perks, ty jeho výkony prostě jsou jakoby horší ve chvíli, kdy se hraje o hodně. Já si myslím, že to asi bude kombinace obojího. Přece jenom připomeňme Fnatic, kteří dost možná sledují šampionát z domu nebo z gaming houseu, taky se nedostali a taky velice často byl kritizován Febiven. Ne, že by hrál vyloženě špatně, ale že od Febivena všichni byli zvyklí, že on je ten tahoun, že on je ten, který prostě ten tým někam dostane. Hvězdný midař nazývan nejlepším v Evropě. A taky nebyl schopný svému týmu pomoct k vítězství. Je toho víc a máš pravdu, že určitě tenhle ten výkon na korejské midaře typu Kuro rozhodně nestačí. No a taky se to promítlo ve výsledku hry. 1-0 tady vítězí Rockstigers v dalším zápase jejich skupiny. My si dáme krátkou pauzu a za chvíli půjdeme na zápas číslo 2. Nikam neodcházejte. Na viděnou.